No já musím říct, že říkám ženě větu, já jsem vlastně hrozně vděčný za to, že jsem měl ty rodiče, jaký jsem měl, protože někdy z té bolesti vzniknou ty krásné věci. Jo. A o té desce věce jinak často říkám, že to je bolest, která se přeměnila v radost. A myslím si, že to je jako výstižný, protože táta, ať byl jakýkoliv, tak třeba splnil tu svoji roli. Byť tam nechal strašně moc špatných věcí, který na nás nechali následky jako na dětech, ale třeba mě seznámil s tou rockovou hudbou. On poslouchal výhradně jenom hard rock, občas Karla Gotta a takovýhle věci, ale u nás byly hlavně Led Zeppelin, Pink Floyd, Beatles. On neposlouchal romskou hudbu, ani nevíte, jak zásadní tohle bylo. Jak se díky tomu tak obrovsky liším od jiných Romů, protože na to mám cit a ten cit mám jenom díky tátovi.